lampičku. Svítí, je to tam vidět? Ale musíš to tam mít potom všechno, i s tím. Jasně. Jo? Takže teďka zapínám kabel tady. Máš to tam? Ano. Dobrý. Další kabel. Dobrý. V záběru svítící lampička a displej. Běž dál. Tak, máš tam lampičku? Je. Displej Ano. nesvítí. Takže zmáčknu, zmáčknu, nic. Takže teď ukážu, jak vytáhnu lampičku, jak zhasne. Jo? A teď, abys tam měla lampičku, máš ju tam? Jo. Tak, lampička nesvítí, držím, nesvítí, držím, nesvítí, držím, nesvítí, nic, vypni.